Takže ahoj, vítejte u tohohle videa a tohle video bude teda, co mám ve své plážové tašce. Napsala mi jedna holka na můj blog vlastně, že bych chtěla, abych to natočila a já teda normálně na YouTube netočím, ale chtěla jsem prostě udělat radost, tak takže tady to video. Ta holka se teda jmenovala, myslím, že Julča. Myslím si jistá, myslím, že Julča. A já mám teda tuhle plážovou tašku. Myslím, že jí má víc lidí, protože je z časopisu Marianne a já ji kupovala teda minulý rok s tím časopisem. Já jsem vlastně nevěděla, že tam je ta taška, já jsem strašně moc chtěla ten časopis, jak jsem to jakoby otočila v tom obchodě a tam ta taška, že jsem měla hroznou radost. Kamarádka má teda červenou, ta je taky moc hezká, ta je dokonce ještě než tahle, ale tady ta je taky moc pěkná, mám modrou ráda, takže to tak nevadí. A teda první, co tu mám, tak jsou boty a mám tu teda tyhle takový stříbrný. A máme strašně ráda, máme teda teprve chvilku, ale jsou fakt, jsou fakt strašně hezký a stále asi jenom 200 a já teda leka nosím, jakoby, když někam jdeme prostě vždycky. Další věc teda, tak mám tady opalovací krém a tady to na vlasy, protože vlastně když vám smrdí ty vlasy od toho chloru, tak já nevím, někomu to nevadí, ale mě docela jo. Mám radši tu vůni, že tady to je kokosový, jako, takže to je lepší. Potom tu mám teda peněženku, protože budeme vlastně jezdit autobusem na ty koupaliště a tady mám teda jenom účtenky, tam asi 20 a peníze žádný, protože jsem teďka, jak prostě jsme měli akce, jakoby, že naše vesnice jak slavila, nevím kolik let, 60 nebo tak, tak jsem to tam všechno utratila a no, hrozný. Další věc, teda mám tady gumičku, já mám teďka dala zkrácený vlasy, takže už nepotřebuji zase tak velkou, ale ona je dobrá a pevná, takže když pořád nosím, já teda vlastně měla pod prsa, jakoby, ale já jsem si to postříhala včera, protože už mě to strašně štvalo, jak mi to pořád všude lezlo, tak no, to je jedno. Dál tu mám teda tady ten od Maybellinu Babylips, ten černý, takhle teda a velika na rtech, to teda to barví. Stála mě, myslím, že 3 libry, takže a to je asi jedno. Dál tu mám teda tady ty stíny od Maze s tím a mám je tady, protože tu barvu mám strašně ráda na léto a dneska je hnusný, takže mám černý kouřový stín. A ta barva je na léto úplně skvělá. No a poslední věc teda, tak tu mám ručník, klasický červený ručník prostě. A jo, ještě jedna věc vlastně. Ručník a poslední věc, tak tady mám tady ten klobouk úplně nádherný, ho mám strašně ráda, i když teď vypadám jak idiot, ale to je strašně úžasné. Já jsem si ho koupila teda na festivalu na Českých hradech, na žebráku a točníku. A jako asi seženete jakože na víc místech, ale na těch festivalech mají ty klobouky fakt nádherný a my jsme tam jakoby skoro celá rodina koupili tady ty. A jsou fakt úplně nádherný. Já ho tady dostala od mamky, protože já jsem tam s sebou měla tenhle, který mám vlastně od někud jiného, taky jsem myslím, že z nějakého jiného festivalu, nebo nevím, kde jsem ho sehnala. No ale prostě mám tady ten klobouk, tam vždycky beru s sebou, protože je úplně úžasný. Fakt. Nádherný klobouček. Takže teda, to by bylo teda všechno a možná si uvidíme u nějakého dalšího